Já jsem obyvatel černočerné skrýše, který se propašoval do sluneční říše. Dlouho se říkávalo, že k planetám patří. Jo, to bejvávalo, než odnes to čas. Všechny děti se ptají, proč už planetou nejsem. Dospělí odpovídají a naznačujou. Proč už nemůžu zůstat tím, čím jsem byl? Rád bych vám to s dovolením prozradil. Čtyři planety v blízkosti slunce obíhající, mají pevné jádro a vulkány spící, a jeden z těch světů byl pro život stvořený. No a trochu dál zbylo víc plynů a bylo víc prachu, planety tvořené z takových mraků, obrovské musí a mají. Však tělíčko malé a pevné jak skála, a zdaleka nejsem tu sám. Slunce já obíhám stále, jen pojmenování úplně nové mám. Jsem trpasličí planeta, podobně jako ta, co se ukrývá dál. Objevil jsem, že lítaj tu se mnou tělesa jiná, se na ně nezapomíná, a některá z nich jsou dokonce větší než já. A to znamená, že by těch planet bylo už příliš, sluneční soustava nemá tu sílu obejmout všechno, co hvězdáři ukážou nám. A tak mávám vesele dál z černočerné skrýše, všem planetám dobrou noc tiše. Chvíli zůstanu vzhůru a budu si hrát, než ze tmy pozdravím svět.